Slunce blíží, jako každý den, nás chránit míří sám jeden pán, co řídí hasičů zbor. Požárník Sam. Potíže s vyhlídkou na stromě. Pojď, stričku Samé, přijdeme pozdě. Jen pomalu, divoši. Máme spoustu času. Už se těším na tu stromovou vyhlídku. A já jdu první. To ne, to já budu první. Ne, jestli vás porazím. Jenom klid, pionýři. Všichni se na stromovou vyhlídku dostaneme, ale napřed ji musíme postavit, jestli chcete budovatelský odznak. Doufám, že to není moc vysoko. No, pozval jsem jednoho stavebního experta. A tím odborníkem je... Jsem já. Můj ty světe. Dobře, mohli bychom vyrazit. Napřed já. K svačině máš páreček, Trevore? Na tom čerstvém vzduchu ti vyhládne. Díky, Dillis, jsi moc laskavá. Tak pojďte, odjíždíme. Nastupovat! Užijte si to a opatrujte se. Jste připraveni, pionýři? A, dva, tři, čtyři. Přesně stateční a krásní. Jsme průzkumníci ve všem dobří. A, Samé, tady jsi. Je tady Tom Thomas, aby dohlédnul na dnešní výškové cvičení. Výborně. Ahoj. Tak čím začneme, co? Dobrá. Tak si každý vyběhněte na vrcholek věže zachránit cvičného panáka. No, Kridlingtone, jděte první. Prosím. Oh, to je tak vzrušující. To je ona? Neboj se, Normane. Co nevidět, uvidíš úchvatnou stromovou vyhlídku pod nebesy. Ale já už tam chci být hned. Pracuješ na svém budovatelském odznaku, Normane. Tak musíš něco vybudovat. Takže, Jamesy a Sáro, vy dva postavíte žebřík tam, kde má být. Ano, Majku. Mandy s Derekem srovnáte ta prkna nahromadu podle velikosti. Ano. Určitě to seřadím dřív než ty. A cože ne? Trevore, můžeš připravit všechno nářadí, co budeme potřebovat, prosím? Jistě, Majku. A Normane. Ano. Pomůžeš mi udělat vzpěry. Tu plošinu musíme připevnit tyčemi mezi podlahou a kmenem stromu, aby byla pevná a bezpečná. Je to moc důležité, když to drží celou věc pohromadě. Tak, Elvisi, pošli panáka dolů. Opatrně, panáco. Pořádně ho chyť, Samé. Máme ho, Elvisi. Teď už je v bezpečí. No a teď je řada na tobě, Elvisi. Hezky pomalu. Neboj se, panáco, už jedu. Tak, Normane, máme půlku hotovou. Teď musíme přišroubovat vruty do kmene toho stromu opravdu pevně, jasné? Jasné. Nemyslíš si, že se tam dostaneš, když já jsem tady, Dereku? No, přijde na to, kdo s tím bude hotový dřív, co, Normane? Nechte toho. Nikdo tam nepoleze, dokud zpevňující tyče nejsou všechny na místě. Na tu stromovou vyhlídku se prostě musím dostat první. A hotovo. No ne, to bylo rychlé. Jo, jo, velmi rychlé. A koukej, já jsem první na žebříku. Počkej, Normane, nech mě tam vylez. Ani náhodou, Dereku. O, jeden po druhém. Jo, a jsem první, juchu. Juchu, juchu. Vy ostatní, mohli byste tam šplhat trochu rozumněji? Prosím. Kridlingtone, co to tam nahoře děláte? Uvíznul jsem, pane. To je v pořádku, veliteli Stíle. Pokoušíme se ho sundat. Jen jsem vyjel s výsuvným žebříkem z garáže, pane. Dobrá, Samé. Myslel jsem, že zachraňujeme panáců, ne jeden druhého.
Tak, prosím, Elvisi. Neboj se, paňáco, jsem zachráněn. To je ale nádhera. Vidím úplně celý Ponty Pannio. Co se to děje? Ta plošina padá. Normane, přišroubovala si ty vruty opravdu dostatečně pevně? Samozřejmě, že pevně. Jejde. Musíme vybalancovat rovnováhu. Normane, musíš zůstat uprostřed, aby si udržoval rovnováhu. Já? Dereku, ty jdi doprostřed. Byl jsi tu první? Ne, nebyl. To jsi byl ty. Spál jsi se sem. Tiše, vy dva. Nehýbejte se, nebo celá ta věc spadne. Vůbec nemám rád vyhlídky na stromě. Co teď budeme dělat? Můžeme udělat jen jedno. Pomoc! Co se děje, Nipre? Někdo má potíže rychle. Co se stalo, Trevore? Podpěry se odporoučily a tak se nemůžeme pohnout, jinak to celé spadne. Zavolám požárníka sama. Ponty Pandiovští pionýři uvízli na stromě. Ponty Pandiovští pionýři uvízli na stromě a za chvíli padne soumrak. Radši si pospíšíme. Díky za lekci, Tome. Myslím, že se nám teď bude velmi hodit. Tudy, požárníku same. Rychle, stříčku same. Rychle, vruty u těch protějších vzpěr pevně přivrtejte ke stromu. Hotovo, same. No a teď jste v bezpečí. Měl jsem ty vzpěry přišroubovat pořádně jako požárník Sam a Penny. Promiňte, svou práci jsem neudělal pořádně. Nikdy nic neuděláš pořádně, Normane. Penny, pomůžeš mi se zbytkem těch vzpěr. Elvisi, vylezeš nahoru pomocí ostruh a vezmeš si sebou lanovkové vybavení. Dolů je dostaneme jen jediným způsobem. Velmi dobře, přátelé. Tak, Elvisi, a teď ty, a tentokrát pomalu. To ne. Samé, už jsem zase uvíznul. Make way for Fireman Sam, 'cause he's gonna save the day.